Nechápu, proč se furt odvolává. Proč už nedá pokoj, kdy dostal tak směšně nízký trest? Pardon. Tak zkoušíte, to víte. Co kdyby to vyšlo, že jo? To jsou takový typy. Já to nechápu, přijde mi to jako naprostá nehoráznost. Já vám rozumím, ale musíme tím celým to je prostě projít. Úplně neuvěřitelné. Tuhni ty krávo! Na koho řveš? A komu nadáváš? Zdo, viděla jsi to? Ty šmejde jeden, víš, co jsi mohl způsobit? Já jsem jela s malým dítětem. Jo, tobě se kej vezu. Takovou facku už jsi měl dostávat dávno. To už jsi měl, tatínek už jsi měl takhle udělat. A víte co, já tady na to prosím vás, počkejte se. Já se omlouvám, ale jako já už prostě nemůžu, já jela s malým dítětem, podívej, tak se chová. Já to chápu, já se vám vůbec nedivím. Kde mohu vzít v takovýchhlech letech na takový fáro, takový cucák jeden? No asi tatínek, no já nevím, pojďte. Škoda, že ho nevidíte. Dáme si cigaretku. Trošku nevychovává ten tatínek. Tohle to ne, takhle to nemůže být. Tohle to není tak. Tohle není pravda. Můžu na slovíčko? Jo. To je jeden hysterický víc než druhý. No. To mi fakt chybilo. To jsem čekal zase. A prosím tě, v pátek máme kolauračku. Dorazíte? Jo, jo, super, určitě. Podnos mi. Jo, jo, vezla. Archivní víno jsem zamkla. Ano, tak nebuď čekal. Já to dám pro tvý dobro. Pro tvý dobro? No, jasně, abys nedopadla jako ta matka. Já budu váš výživový poradce a kondiční trenér v jednom. Co říkáte? Jo, to budete muset, jinak budu jako koule. Dobře, dobře, koule. Sem, koule, tam. Pojďte, jedno kolo ještě stihneme. Ne? Autority se musí poslouchat. No, ano, pokud o mě, abych tady seděl do té doby, než to bude všechno snědené. No tak to ne, pane kolego, to zase nejde. Máme ještě nějaké povinnosti. No tak já mám teď povinnost hlavně vůči svýmu žaludku. On by to... Tak kamarád mi to neodpustil. No, oba slyšíme, jak ti pěkně přede. Pšš. No jo. Co bys ten taky chtěla od kocoura? Mně se tak líbí, jak vám to chutná. Jako. Paráda. Aby pan odpůjce jaksi sjel ke krajnici. Ano. Ona byla tím viníkem, ano. Kdo... Ano. Ano. Znáte i jinou odpověď než ano? Ano. To jsem rád, že není normální. A není normální. Není, nezlob se na mě. Jo, prosím tě, opravdu tu holku chceš nechat poslat do Turecka, jo? Kdo řekl, že jí chci poslat do Turecka? Ty jsi se zbláznil, ty si myslíš, že jsem padla na hlavu nebo co? Ale co mám dělat, jsem její právní zástupkyně a prostě hájím její práva. Tak snad, ale kurva, víš, jak je to doopravdy, ne? Já vím, ty spolíháš na to, že ten blb se nikde nenajde, jenom a to je úplně přece jedno na co roku je schopná si najít nějakého jiného Ameryho někde jinde, víš? Jiříčku, to je úplně jedno zapětně, na co já spolíhám nebo nespolíhám. Hmm. Uvědom si, že ona je matka, má dceru a má právo se zamilovat a odjet si mužem, kam bude chtít. Jasně. A její matka nemá právo jít do toho života kecat, jí už 18 bylo. Rozumíš tomu? Já se tý bábě vůbec nedivím, že to udělala. Ty bys to udělala. A já si nedivím, ne, neudělala bych to. No to bys teda udělala. Ona na to neměla právo a promiň, myslím si, že bys měl prostudovat spis. Pořádně, tady jasně vidíš policejní protokol. Neměla právo na to unést dítě a když už teda, tak to měla oznámit aspoň matce. Kurva, byla jsi někdy v Turecku? Byla jsi někdy v Turecku? Já jsem tam byl na dovolení. Jedno, já ti něco povím. Hnus, špína, bordel, kurva, vedro jako kráva, žrát se tam nedá. Náboženství hodnotit nebudu, do ten jejich... No, tak to nehodnotit. Přiblblý Erdogan, nebo jak se to... Ale tak nehodnotit nic. Jako promiň, ale mám trošku pocit, že dneska tebou vládnou emoce. Nezlob se na mě, ale nemůžeš někomu ovlivňovat život tím, že jsi nespokojený s tím, jak se rozhodl. Prostě to nejde, chápeš to? Já jsem to myslel dobře. Navíc, můžu ti teda narovit? Já jsem to myslel dobře, jo, já jsem to myslel dobře. Smál, to si děláš srandu. Nech toho, prosím tě. My jsme právníci, kamaráde, my nemáme co myslet dobře, my myslíme podle zákonů. Víš co? A víš co? Tady tu přednášku si nech pro někoho jiného. Já ti něco řeknu. Je tam Králová a já vím přesně, jak rozhodne, protože tyhle ty případy absolutně nesnáší. Nesnáší. Ty nevíš, co se jí stalo, viď? Žila s Libanoncem, ten jí řezal. No tak, tak co řešíš? Buď v klidu, kamaráde. Dneska to máš v kapse. Jsi to vyhrál, když je tam Králová a to kafe si klidně vypij. Jsi se Usmíření je to poslední, co bych zrovna od těchto dvou čekal. Myslím si, že budeme rádi, když najdeme soudní síň celou a právní zástupce oba dva živé. Chtěla jsem je zabít, ty svině.
Co to meleš, ty kreténe? Prosím já vůbec tě, cítuju, že jsem s tebou kdy byla. Se tady napadžuješ, já jsem s tebou nikdy neměla se ani začít, neví tady, to prosím tě, na mě. Tak jo, idiota si nabalit, no, to se není možný. Ty, prosím tě. Prostě takový hovado neskutečný, no. to není fakt ani možný. Ty se ti léči, ty, idiota, jsem mi drákovaný. Prosím o klid v soudní síni, abychom mohli pokračovat. Ale nemůžete tomu mladému vyhrožovat. U soudu mu prostě nemůžete, nesmíte vyhrožovat. Ani na chodbě, chápete to? Rozumím tomu, ale když on mě tak naštval, on mě tak vytočil, ten zmetek jeden. Prosím vás, mě lidi vytáčejí pětkrát denně, jo? Ale vy jste na to zvyklé, já no, jako trošku už mi dochází trpělivost. No, to já vám věřím. No. Nechcete kafe? Dal bych si rád kafe s já bych si taky dal, no, se dvouma, tak můžete nám ho koupit. Tak prosím. Jo, fajn. Já jsem jela dopředu, ale občas jsem se takhle... No to je mi jasné, že jste necouvala, ale... Musela jsem sledovat silnější provoz, jo. Já jsem nemohla nikoho ohrozit. Já ale neptám, zajímalo mě to, protože vím, že se nesmí telefonovat. No to nesmí. Se nesmí, to jsem na to alergická. Aha. To taky, když jsem tuhle jelo auto. Paní svědkyně, prosím vás, já vás teď přeruším na chvíličku. Ano, mluvte k věci. Vás bych nechtěl mít doma jako manželku. No, já vás taky ne. Já bych byl těžko vaše manželka. No. Nechte pana doktora položit otázku a odpovězte jenom na to, na co se ptá. Ano. On se zeptá zase dál a vy pak zase odpovíte. Ano, jenom tak se dobereme k nějakému meritu věci. Tak, pane doktore, zkuste to ještě jednou. Moc děkuji. Pane odpůrce, za jakého se považujete řidiče? Co je to za otázku? No, kdybyste se měl ohodnotit od jedničky do pětky, jednička nejlepší, pětka nejhorší, jaký jste řidič? Tak jo, dobře, nevím, co to teda hrajeme, ale jedničku s hvězdičkou. Jedničku s hvězdičkou, to znamená, že jezdíte obezřetně, dodržujete dopravní předpisy, dodržujete rychlost. Přesně to, jak chcete vyjmenovat, to je přesně vončo. To je přesně vončo, takhle přesně řidič jste. Aha. Takže ty pokuty na vaše jméno a na vaše bydliště, teda to je jenom nějaká schoda náhod? Kde to kurva vyhrabala? Jak to mám vědět? Mám vědět já, no co? Tam se znovu, pane... Chci se pobavit. Co? Víš, co mi říkal kanceláři? Ne. Že bych chtěl ještě požádat o ušlý zisk. Prej byl tak rozrušený, že nemohl pracovat a přišel o nějaký kšefty prachy. Co si děláš srandu? No tak ty snad, ty fakt magor, ne? No tak to, bacha, čumí sem. Kde jsem? Kde jsem? Jak, kde seš? Von, kde jsem, ten debil. Co tady jako děláte? To se tady dohodujete s protistranou, to už jste jí ten případ prodala, nebo co? Tohle to se úplně... Ale sedni si, frajere. Co si to dovolujete? Brzdi! Brzdi! Jak brzdi? Brzděte! To je velká provokace, já jsem nebrzdil, to tak kráva! Přestaňte, děláte si to ještě horší, než můžete. Pojďte, nemůžete napadat právního zástupce. Kdyby zavolal... Co si ještě vyřídím, frajere? Kdyby zavolal justiční strát. Tady pán Rychlý, všichni uvolněte pruhy, já jedu, že jo, tak na to se moc těším. Já myslím, že si budete notovat. Jo, proč myslíš? Protože on má taky pěkný žihadlo a hrozně rád o něm mluví. Jo, jo. Tak za prvý, já nejezdím jako prase a za druhý, to jo, takzvaný žihadlo, to udělá z nuly na stovku asi tak rychle, jako moje žena, když jde kupovat kabelku. Pojďte, prosím vás, pojďte už. A pane kolego, vy si pospěšte, ať to netrvá díl než výběr kabelky vaší paní. No, dobře, dobře. Tak prosím. Na tani nejde, pane, přesně do věřte. Ale jde. Ale nejde. Hlavně klid, no. Dejte na mě, pojďte. A vy máte svědomí, vy hájíte vraha. To nemáte nikde prokázáno. Ano, to se ještě ukáže během dnešního soudního jednání. Prosím vás, uklidněte se. Je to vrah, to tady všichni vědí. No, tak jediný, kdo to tady zatím tvrdí, tak jste vy. Já chápu, že to je pro vás, musíš, nechcete si odejít na kafe. Ano, máme zhruba půl hodiny. Já už nemůžu. Klidu, já pro vás přijdu. Ano. Klidu. Byla jsi normální? Já před zhroucením lidí zabil tyho dceru a syna. Ježíš, nikoho nezabil, co tady hrotíš? Prosím tě, přečetla jsi ty posudky? Jo, tak Ježíš, jdi už někam s těma svýma posudkama, ty lež pošli 450 posudků, kdo to má číst? Tyhle není 650, jich asi 30, kdyby jsi si přečetla, tak tam je jasně evidentní, že Ježíš, já jsem je četla. Marie, já jsem je četla ty posudky, ale uvědomuji si, že je tady ženská, která přišla o jedinou dceru. Tak ano, on přišel o manželku a o dítě, Ježíši Maria. Ne, prosím tě, počítej, jako trošku citu by to chtělo segrat, neblbnit, jo, jak by bylo tobě, kdyby se takhle přišla o muže, jako ty jsi fakt úplně střelená. No, není možný, já jsem střelená. Naše bezcitná bakařka se projevila. Prosím. Co jsi říkala? Nic, že se trošku projevila. Hezký. Já hájím tady ženskou, která prostě
tyjo, je úplně přes roucením, tak to zkus to trochu zmírnit, jako já jsem ty posledky nebudu četla. To mírnit, on je sakra nevinnej. To tvrdíš ty. Chápeš to, mě to vůbec nezajímá? To mě to trošku zajímá. Já to nestojím, chápeš to? Ty seš fakt bezcitná děvka, to seš, děvka seš, rozumíš? Uvolte slovník, uvědomte si laskavě, že mluvíte se ženou, ano? A vy se do nás nes***te, vy se pro nás, proč jako? Jste úplně stejná, když si spolu tady notujete. Stejná prostitutka jako ona, protože mě prosím se zničí za peníze. Mluvíte s advokátkou. Mluvíte s advokátkou. Jako vy mě opravdu nemůže urazit, ale buďte si jistý, že pokud budete volit podobná slova, nebudete mi na svědomí pouze stolky. Měl byste poučit svého. Paní kolegyně, nechte to prosím vás na mě, já si ho poučím. Pojďte si sednout. No sedněte si tady. Spokojenější, když máš každý týden jiného chlapa. Co? Je to lepší? Líbí se ti to takhle? Prosím vás, nenavážete. Ale do toho ti vůbec laskavě se uklidněte. Ano, nebudu. Jestli nechcete mít další problémy, tak... Mně do toho je hodně, seš pořád. Matka mýho dítěte, chápeš to? Matka mýho dítěte. To moje věc. Tvoje věc. To vůbec ne... Jsi chlapka, to je tvoje věc. A ty jsi debil, no. No, já jsem debil. Tady každého jenom otravuje, no. Můj klub vyrůstá s matkou, která mu třikrát do měsíce přijde představit novýho strejdu, to ti přijde normální, jako? A ty seš normální? Já nechci, aby viděl, že jsi šlapka jeho matka. Rozumíš? To seš. Prosím vás, jestli nás... Nereagujte, on je sám proti sobě. Nechte to být. Do prdele, Sandro. Ty jdi do prdele. Do prdele, než bude průser. Pojďte. Nemocný člověk. Čum na mě, vole. Fakt, ty se ješ, vole. Pane, nemocný člověk, ty vole. Jel jsem jenom tady hodinu, vole, krávo. Ty kretene, jde. Do prdele. Oni ví, že jsou v úzkých. Nechte to být. Nechte to být. Ty vole, vidíte to, s čím já jsem žila? Celou dobu, a to je kreten. On se jen pořád snaží dělat ramena a dokazovat něco svýmu okolí, ale ve skutečnosti... Ho má jen malýho. Ale Pepo. Pane kolego. Já se omlouvám, to bylo laciný, já vím. No laciný jo, ale v podstatě si to vystihl. Tak co, jsi spokojená? Teď jsi už konečně spokojená? Co to tady předvádíš? Adámku, ty víš, že já jsem nechtěla, aby to takhle dopadlo. No nechtěla, tak proč jsme tady, když to nechtěla? Jsi zdala zase moc prášku, ne? Pane Stránský, buďte tak hodný a nechte svoji matku odpočívat aspoň na přestávce, jo? Co tady mluvíš, ty frajírku? Prosím. Co tady na mě ty vůbec mluvíš? Co ty se do toho s***, já se bavím se svojí mámou, tak ty budeš držet hubu, když já se bavím se svojí mámou, rozumíš mi? A ty mi řekni, co jsi zase žrala za prášky, to by je úplně hrabé. Prosím vás, ale uklidněte, vy jste si asi splet místnost, ne? Tady nejste v hospodě, jste u soudu. Evo, uklidni si prosím tě svýho klienta, buď tak hodná. Koho tady má co uklidňovat, ty? No. No, promiň. Koho tady má co uklidňovat? Se uklidni sám a sedni si. Můžeš mi říct laskavě, který debil ti nabulíkoval, aby si se odvolávala? To snad nemyslíš vážně. Já? Ty jsi jednej pořádek sám? Můžeš mi to říct? Chlap? Ne. Pane Stránský, prosím se vás, pojďte si sednout zpátky. Můj kolega evidentně má dneska špatný den a není v jeho schopnostech si tady sednat pořádek. Pojďte si sednout. Evičko, já mám výborný den, ale ty bys mohla sklidnit svého klienta. Jestli neví, co jsou základy slušného chování, tak mu to připomeň. Ovšem, u tebe to asi je taky problém. Ty s tím máš taky... Já se omlouvám, prosím vás, no, tak to je evidentní, jednání. Tady asi příklad nedostane, že, ano, pan Stránský? Ano, ano, ano. Vím, že mi vezete balíček, no. Ale já prosím vás zavolám manželovi a vydržte obrátek. Asi knížky o etiketě, ne, ti vezu? Hrožu, když telefonuje. Jo. Dobře, jistě, hned to vidím. Ano, děkuju. To je můj syn. To snad je. Takhle se chová doma. Zlato, prosím tě, před barákem stojí dopravce, přivezli nám... No, přivezli nám nový, jo, přesně. Na škole jsi byla ještě docela normální, ti teda můžu říct. Hele, prosím tě, ne, je to dobírka 28 tisíc. Co jsi to najala, ty vole, co jsi to najala? Jo, díky. Pa, musím právě, končit, mám soudní jedna. To jo. S Jirkou. Už jsem ti trošku bal jednou, tak ti trošku mám po druhý u soudu. Jo, budu pozdravovat, pa, čau. Žádný problém. Tomu nevěř. Pozdravuj tě manžela, pro jestli ses dneska připravil.